Adiós, amigos. Třeba tu zažijem nějaký romantický dobrodružství. A s kým, když tady nikdo není? Líbí se ti Marie jako ženská? Líbí? To víš? Tobě se asi líbí moje žena, víš? Líbí. A ty to víš? A není to blbý, jak se na to kdy tu furt koukáš? Co ti zdá? No ne, mě to nevadí, já jenom jasný. To není nepříjemný. Tak kdy jindy, když ne teď? Tady. Co? Jako skupina? Jako všichni čtyři dohromady? Jasně. Tak to mi dej 10 minut, než se do tebe zamiluju. Přece nemůže vzniknout takhle, ta vaše čtyřka. Když tak naše. No to je jedno, tak naše. Řekla naše. Hlavně si napřed musí lidi na sebe navzájem nějak zvyknout, ne? Co tu děláš? Chci se vysprchovat. Se na sebe musíme zvykat. Je tvoje, to je moje. A co je... Ona to nechce. Chce, ale pasivně. Já by se mohla Maruška jenom dívat. Tak to teda nesouhlasím. To teda zásadně nesouhlasím. To by bylo pěkně nefér. A co je moje, to se mění bez ustání. A hlava, ruce, nohy, uměry mají stát.